Dej mi to. Pojď sem. Můžu ho přivádí, jak krásně na portu. No. Jo, závěs ty někdy dobrá. Přines mi to, pojď sem s tím. Toho blízky, kde z toho bude. Každý z jedné strany. Přetahované. Ty hele, to šla zákeři na to jako. Přines to. Přines mi to. To víš, ti to fakt Při toho přinese. ne, ale. Při toho nenos. Přines klacek. Kde máš ten klacek? Přines ho. No přines ho. Kde máš ten klacek? Přines ho. Mám již. Přines ten klacek. Kam se ztratil, viď? Takže to hledej. Trošku mimo okruh. Ten tam doběhne, jako poměl jste proč. No jo. No. Tady to někdo přinesl. Co to máš, tak mi to dej. To víš, že jo, to víš, že jo. Pojď mi to dát. Tak pracně urvala, kdyby se měl odpočet. Šinkovnej, ano. Teď chytrej. Hele, zákeřně vždycky. Co to bylo? Ty jsi hodnej. O, máš jo, výbornej. Tak, odchod. No, tak si to Jdeme. vyšle. Mládežníci, vemte si klacek do botu, nechte, jdeme. Parče to. Jdeme. Ale. Šup. Jdeme.